lešinu. Vyjď lechát. Jež. Edo, běž, běž to spolu. Proč? Proč? Tak mě to ukažte na fotě. Proč? Už nám to a vám, že to vadilo? Jo, tak paní, on se to stavilo. Ne, nech to, nech to, Marko, nech to, no. Ukažte mě na chodbě. Fakt to ještě, ukážte nám to, jak to umíte vyzerat. Na vás složil hlavní aktér, taneční sestra Křiško Elia z Pustík. Marek Mikota největší negr pustí, žena od Flama, od pohledu na Boradi Saxo. Pojď další. Pojďte. Co, vole, mám tenhle buď toho razy o hlavu, jsme dvě černé. Teraz bude být tak agresivní. Bude agresivní, mám všechno počkat, že ten, když mám tam tady rozkop. Pojď na délku, vynuť své žáky, aby ukázali svoji postiženou sestavu. Co bys to udělala, že? To ukáž ty tu sestavu. Ne, já to smažu, vole. Já to umím. Tak to ukáž, že nevíš, já to smažu, vole. Vypadá trapně. Nebude vypadá trapně. Ne, jak to tak. Já jsem to tak nemyslela. No, dívej, ty. Ježiš, vole, já to stále jak smažu, ty bílé, vole. A jedna, a jedna. A můžeš já stát. Kokočíš, tak já půjdu s váma. Jo, ale ty to... Já to tady, jo. A to musí ukazovat. Tak budete spolu velištit, já musím to vysvětlit potom, já to vyskočím s váma, no, aby se neřík. No tak půjde do sen. No tak to tam nemá. Ježiš, vole, prosím tě, vole, je to, vole. Já potom půjdu taky, vole, no tak je to jedno, no. Zas, no. Baká, dej, vole, to vidím, že já to smažu, vole. Mara, děkuji strany. Ale když nejde on, tak to není... Tak to udělá Mara, když je no. Raz, dva. Ale tož to není jako... Tož musíte trošku asi rychleš, ne? Ne, oni to zase neumíjou. Ne, oni to dělají přímo, ale čtím to všechno. Maru, když tak Edo běž taky, teď to nenahrával, nahrával to. Jo. Když vole, Maru, já to skrát smažu. Když jenom zaplý, ale není to to. Maru, já to smažu, to jsi debilé, vole. Že to budu smažu, vole. No tak Edo, pojď. Že to je posrané, Edo, tak bachá, vole, ať každý nevidí tvůj ksíž, vole, posrané. No, kecám. 5, 6, 7, 8, 7, 8. A znovu, podívejte se na ty nohy. No. Tak pojď. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3. 7, 8. O které YouTube? Za kouku to vykaš všechny na internetu. Raz, 2, 3. Jo, však kdo řekni, pičo. Skončí. Aby to nedávali. Když bude sranda. Tak tam dvě kostičky, nevidí ho. Ne, já tam přijám knírka. Já už vím, jak to budete postavit, kdy budete stát.